Já vás vítám z upršeného ústroně z diskotéky za zádaji, kterou Barča ráda nazýval techna, to techna kolem ani neproběhlo, já fakt jakože ani vůbec. A jak můžete vidět, máme krásný počasko. Hej, zeber si tu grdající žabu, nebo co to bylo. Hej, proč máš taký mrdník? Jsme tu na jednu noc a ty jsou tady jak v Chorvatsku vybalená. Ty se dokupí, fakt. Kdybyste nevěděli, tak tohle je její plíšák, jo? Tyhle ty smradlavé ponožky, to je její plíšák na noc, prej, aby se jí lépe spalo. Zuber, no, mám to tričko. Tak ti nepůjdu vidět kozy tak moc, jak si chtěla, no bohužel. Konečně bych vás chtěl přivítat zde v ústroní, dej mi pokoj teď. V ústroní, kde se odehrává drift. Zatím se neodehrává vůbec. No neodehrává, protože venku je škaredě. Ale už se to pomalinku rozjasňuje. Vidíte v dálce ty hory, všecko. Jsme v horách a odehrávají se tu drifty v horách pod zapalto kruh. Ona tancuje, bo je vyspaná, já bohužel ne. Já jsem zničený, na kaši, vypni to. Víte, co já budu pokračovat venku. Teď vás konečně můžu přivítat v klidu z ústroní tady s jejíma malinovýma přupkama. Jahodovýma, sorry. Jsme v ústroní v Polsku, kde se koná první závod v lese pod taktovkou zapalto kruh. Ráno nám trošičku propršelo, ale už neprší. Momentálně probíhá rozprava jezdců. A já si jdu sehnat vestičku, abych měl záběry co nejvíc zblízka. Jdeme si sehnat vestu. Jak už jsem říkal, ráno bylo poněkud upršené a jestli si museli zvykat na velmi těžké podmínky, jelikož tady nejeli nikdy, tak opatrnost byla na místě. Jenže ne všichni byli opatrní úplně dostatečně. Teď máme nejlepší výhled trasy, jedeme pro rozbitého, ježišmarja, on to fakt rozbil. A kam si beton zahodil, jaj, typy. Čo je spíš sadé, že zdržuju trénink, že? No jako, nebudou nasraní, oni to pochopí. No, nebudou. Omluv se klukům na video, že jim zdržuješ trénink. Mluvám se vám strašně moc, že vám zdržuju trénink, už tak krátky jsem prostě kokot. Vosa, pierši pocity, kurva, z jazdy. Kurva, zapierdolil jsem to tam, kurva, dužo mokré. Slízka, jak se řekne ta vozovka? Slízka je, ne? Kerovnica. Slízka, kerovnica, dužo malo gripu, ale zaprašáme, bude dobré, nesmí přestat pršet. Co? Si to tu řekl? Nesmí přestat pršet, tam je nějaká tak. Nesmí začít pršet, tak. Jo, jako bude to dobré, musí to vyschnout, jinak to bude strašná nuda a bude hodně rozbitých aut. Což už vlastně víme, sita. Už se klouže dolů. Poté, co se odklidilo auto Michala City po velmi dlouhé době, mohli se jezdci opět začít chystat a zahřívat motory ve svých vozech. A nervozita začala malinko stoupat, jelikož je závod jednodenní a všechno se musí stihnout odjezdit v jeden den. Trénink, kvalifikace, závod. Takže je to o to horší, když vám utíká čas na trénování v místě, kde jste nikdy předtím nejezdili. Trať už začala malinko víc a víc vysychat a jezdci už mohli malinko víc a víc zrychlovat v nástřelu do první betonové zatáčky, jako v případě Michala Vychodila. Ale bohužel se našli i takoví, kteří se do toho nástřelu na polosuché trati nebáli a nabrali mnohem větší rychlost i přes varování startmaršálu a porodců, aby si to poprvé jen lehce vyzkoušeli. No a dopadlo to velmi špatně. Už tak se jezdcům krátil čas na trénování při nehodě Michala City, protože odklízení jeho auta bylo komplikované kvůli nespolupracující technice odtahového vozu a teď se ten čas o to víc zkrátil. Takže organizátoři byli nuceni upravovat časový harmonogram, aby si jezdci natrénovali dostatečně trať. Protože chcete, aby jízdy v kvalifikacích vypadaly koukatelně a bylo hodně bodovaných jízd. Jezdci už si dávali větší pozor a žádná větší nohda se už nestala, krom malých ťukanců o zdi, ale nic vážného, co by někoho odstavilo od závodu a nemohl dál pokračovat.
vidíme, že Sita už je na dráze. Sita testuje své rozbité auto. Hej, Sita jede! Kluci opravili auto. Michal, Sita je zpět! No jdeme se podívat do depa, pokecat s klukama, jak to vidí, jak to vypadá. A za půl hodiny nebo za hoďku, mluvil jsem s Alexem, by měla být pauza. A potom si zajdeme na jest, protože máme fest hlad a bez ní mi nemohla. Vosa už to tež křupnul do zdi, ale malinko, jen přišel nárazník. A jak jste si všimli, tak Vosovi jsem dal držák na 360 kameru, ale ještě nemá na autě, protože já ji mám v autě, takže jak bude pauza, zajdu se najest a potom mu tam namístaluju kameru, ať máte ještě lepší záběry z 360. Já dvojku nedávám, ne? Já dvojku nedávám, musí dávat. Mám tam úplně jako jen betonům, ještě furt mám Respekt nebo... Pomalinku se k ním přibližu. Pomalý, že to si pomalý, nespěchat, jak ten Polak to nechá rozmatit teďka první jízdu. Říkám mu, jeď pomalu, ne, ne, prát. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak jak? Není z toho vednačený z té kamery. Tobi, tady prstičkem pěkně, zapatlat. Začíná to být dobré. Už to je rychle, už to vypadá dobře, no. A i divácky je to takový, že... Jo. Je dobré. Není, když tam nejsou louže, vy nevím. No právě, takže to je dobrý. Je to fajn, že se to jede nahoru, je to příjemné, líbí se tím. Ta voda tam byla hnusná, jako ty místa. Dobře, to vám věřím. Cílná nezahle, to nebylo dobré. Co tu? A ještě jsme ti říkali, jsou nejsi výfuk. Že bude aspoň krabal, ale ne. Ty jsi se chodil sud. Udělal Japonca, vole. To je hlupý ten. Nebylo se to, hodně se to nebylo. Já jsem chtěl nějak ten Nissan přede mnou, ne? No. Na to, jo? No. Jo, ty jsi chtěl podle něho, a počkej, já to nepřiblížím, mám malý objekt zrovna. A tady ten Nissan vepředu má trubky a on se to chtěl podle něho. Ale jako koncovku si zabil. Koncovku si zabil. To byl do AFK. Jako doslova si zabil. Já jsem nevěděl, co mám dělat hlavně v ten moment. No jasně. Víš jak, kamo, já jsem to prostě všechno vypadalo dobře a najednou tak. A říkám, ty piče, no tak teď je průser. Tak jsem všechno zašla, všechno zatáhla, už jsme jenom cvali a... Jdeme zjistit situaci, co se děje tady dole. Tady se nám rozštípla poloosa. To se stalo u té zastavky, ne? Ne, jak jsi se přetočil. Tak to nejde, že se točil. U té zastavky si pomalu se rozepínal, říkám, něco se stalo. No a jinak jako pocity, cítíš tam šanci na... Ne. Co? Hej, ty se fakt měníš, ty pičo, ty normálně... Kamo, tak když to jel dvakrát, pičo, tak to je pičo. Tak vidíte, bojové podmínky jsou těžké, ale kluci nahoře z Dribbro nás už si pochvalují, že jak už je sucho, tak je to v cajku, se to dá jezdit, když není mokro. Ale jdeme se podívat za Sitou, jak to vypadá u Sity. No co, odneslo to něco z napravnice nebo všechno v pohodě? Ne, asi jako nějak se to tam mohlo, tak jsem dostavil geonku a asi to bude fungovat. Asi? Spíš moje hlava nebude fungovat teďka, mám z toho strachu. Ale vůbec. Michal Sita teda nakonec provoznil své auto a zkoušel si dál projíždět rad, nicméně se objevila jiná technická závada, se kterou nemohl dál pokračovat do kvalifikací. Problém s vynechávajícím výkonem a převodovkou, která padala do nouzáku. Bosa se po ranních problémech, kdy se taky potkal se zdí a zničil zatím jednu poloosu, se dobře rozjezdil a s horskou tratí se zžil a jeho jízdy už byly jistější. No, Bosa nám všude sklízí chválu, už mu to začíná jít, ale uvidíme, co ten Kuba, no, Hera má trošku... poškozené kolo a detaily nevím, dolů nejdu, bo to je furt kilometry nahoru dolů a fakt mě to nebaví. Za 20 minut pauza, jdeme se nážrat. Hej, dívej se, ne? Praha, kruh. No, museli jsme se přijet podívat, ne? Oni přišli chytat inspiraci, jak se to má dělat. Ano, je to tak. A na to se přišli.
No přišli jsme na to, že potřebujeme uzavřít v Praze takovou silnici a udělat to takhle. No to byste na nežím museli najít hory, že jo? No, to tam nejsou, ale serpentiny tam hory, jsou. Jo. Serpentiny tam jsou, vole. Co jste to dovezli v Osovinu? Ty vole, lipo jsme mu dovezli. Na co? Dívej, viděl jsi jeho zadek, jak vypadá? No, viděl jsem. Zmuchlaný. A to je dopředu. Dopředu. No, naštěstí dopředu nebourá, no. To jako piču, vypadá to dobře, no, abych si to ukázal. Ne, my jsme to viděli na storce. Kdo neviděl, musí sledovat Dux Garáž, abyste přesně viděli, co vozí za dárky. Kdybyste někdo chtěli, tak MV, vole, ozvi se a seženu ti z Polska za dobré peníze, tady ty věci. Slyšel jsi. A to jsem z Prahy, vole, vy jste píčo z Ostravy, vole, no. To za barakem. Podporuj všechno, co se dá, jak se říká. Je. Ano. Kdybyste se ptali, proč jsem celý bílý. Ne, nehonil jsem si, neudělal jsem se po noze, po botě, všude. Ale přejel jsem na zapal to jejich klípače a už po druhé jsem se celý scákal. Pak jako jsem se normálně scákal. Z těch klípačů, že? Jacek, ty nemudruj, vole, a makej. Však strobuju to. Nerozbí si hlavu, hej. Jdeme se podívat za Herakem a zjistit, co on tady vyvedl, nebo co jsi vyvedl tam jako u té zdi. Pověz nám. Buchla mi guma. Co ti? Buchla mi guma. No ta buchla až po nárazu do betonu, ne? Vnitřek gumy, jakože mi že dobře stojíte na jeho straně. Je to kubík, no. Musíme. No ale jak to, že se to kolo zastavilo, že nejelo? O co se to špraclo? Jaj. Počkej, to musím se podívat zblízky. Takže důsledek toho, proč to napravdu rozdíl, je to, že vybuchlo kolo. Tak udělám si s vámi menší projížďku depem, vyjedeme až nahoru a ukážeme si, jak to tady vypadá, když máte depa vlastně na hlavní cestě. Musíte mít auta podél. Depa jsou uspořádána v řadě za sebou. Jedno depo skládající se z auta a doprovodného vozidla a mezeru cca 6 metrů, kde je další depo, opět mezera a depo a tak dál. Takže z toho důvodu je počet zúčastněných jezdců omezen kvůli nemožnosti mít klasické depo na velkém prostoru, jako bývá zvykem u jiných závodů. Proto byly i rozděleny tréninky na skupinky, kdy trénovali po dvou autech, zajeli si to každý dvakrát a poté zajeli do depa a následovala další skupinka. Nacházíme se v prostoru startu, odkud jezdci vyráží na dráhu a hned z začátku je mostek, kde je škaredý přechod mezi asfaltem a kostkama, neboli kočičí hlavy. Je to místo, kde vosa přišel o dvě poloosy a Zdeněk Řehák dokonce o čtyři poloosy. Je tam takovej přechod, že při zhoupnutí auta a plném výkonu to ta poloosa nezvládne. Je to zvláštní a sám to nechápu, ale šest poloos má na svědomí jen tento kousek mozku. Tohle je další místo, kde je dost velký přechod mezi asfaltem a kostkama, ale zde byl problém jiný, a to ten, že při velké akceleraci spojené s úhlem auta spoje mezi kostkama nedokázali udržet kostky na svém místě a auta je vytrhávali. Organizátoři museli tréninky a kvalifikace zastavovat, aby se mohla dráha opravit. Nicméně organizátoři na tohle byli kvalitně připraveni a očekávali tento problém, takže na místě měli i potřebné opravné nástroje. Doufejme, že příští rok už bude tato točna vyasfaltovaná a nebude zde už tento přechod a jízda zde bude o to zajímavější a hlavně bez přerušení. Tak mezi tím v čase pauzy tady vymysleli nějakou soutěž pro sledující a bude to soutěž v tom, že budou kutálet pneumatiku někde dolů, tam k té zóně a potom zpátky nahoru. Nějak tak jsem to pochopil. Počkáme si na ně, uvidíme, co to bude za soutěž. Aplauz! Pojď zaber. Pozor! No, jelikož se naužili jestli připravou na kvaldu, tak já rychle vyjíždím nahoru, ať nemusím tahat prkno po schodech, dokud ještě volná dráha. A pak jdeme přinést další záběry z kvald.
těsno pri práve betonových bariérach, ale to vôbec nevadí, pretože myslím, že tam aj tak dvomi kolesami bol. Do číslo 1 bez problémov, myslím, že aj zónu číslo 3. Ale Vičo, celkom slušný pre vás. Zónou číslo 2, jednotka tam myslím, že padla, ale teraz sa ale... Neviem, ako to padá, ale čo, v ogromnej nede, Marko Kučko, kierovca ze Slovácii, aj tuto je zdecidovanie lepší. Sme boko v tej strede punktovanej. Bardzo ładnie wypełnia drogę. Przepiękne jak przepłaci. Śliczny kąt pod kątem 90 stopni. Natras jeho E82. Kamil Horecký mal krásne agresívne jazdy počas tréningov a jeho prvá jazda bola ohodnotená 76 bodmi, takže tento krát som mal Kamil trošku aj a takto je. Tak co, bratři a jedovci, jak to vypadá s váma? Který místa jste obsadili? Jednička. Já jsem ku podivu. Jednička a dvoj... Fakt? Aha. Dobré. A? Osmička. Osmička, takže nepojedete spolu. To bys musel 1 a 9, nebo? Snad ne, ty vole. 1 a 16, ne, ne, snad. Ty vlastně 1 a 16, pardon, pardon. No, 12. No, 12. No, říkali 14, ne, že jich postoupilo? 12. Jak jsem tam byl, tak se bavili o 14. No, no. No, se tam žil pro testovat. Jo, bo za jeho prostě jel rovně a oni tam viděli, že hodil volky, za ho to srovnalo a znovu se rozhodil, což... Okay, jaký to řík... Ale jakož asi přiznali, že to nebylo srovnání, tak jedu betli. To má prostě body schované za nulu, chápeš? Jo, jako prostě asi mám nějaké body. A co ty, Pelo, tak dobré? Najednou spokojený? Jo, tak přišel jsem já, ne ty pičo. Tak se nesměl jako... Štěstí, obom. To jsem zvědavý, vole, jak to dopadne. Poté, co Vosa společně se Zdeňkem Řehákem dostali šanci jít do betlu i s nulou na kontě, aby startovní pole nebylo takové prázdné a nebylo moc bajranu, začalo představení jezdců, kdy se přijedou divákům ukázat auta před přírodní tribuny a viděli tak, kdo vše se zúčastní boju o stupínky nejvyšší. Teď už půjde o všechno. Žádná možnost tréninku, žádné výmluvy, jen dva jezdci v souboji o postup do dalších vyřazovacích kol. Poslední osmý battle s Vaškem Hejdou jsem nestihl, ale Vašek do top 8 bohužel nepostoupil dál. Top 8 jsem vynechal, abych si na chvilku odpočinul a taky trošku si to užil jako divák, ale o boj, o třetí a první místo jsem už byl připraven. Krásně na blízko, okolo, kone číslo 3, Jan Hejda tam zrovnal svoje auto na výjazdě do autobusové zastavky. Jo, podaj si zásluhu, že obrovský aplaus. Aplaus pre týchto jazdcov, toto bola finálová jazda, ako sa spátajú. Zdravím všechny, doufám, že se vám to dneska líbilo. Ještě předtím, než vyhlásíme výherce dnešního závodu, kteří budou vlastně zvěčnění tady na těchto svodidlech, pro které vyryjeme do ocelového plátu jejich jména a tím pádem budou součástí historie tady téhle hory, tak bych chtěl moc poděkovat všem našim sponzorům, které můžete vidět tady za mnou. A konkrétně bych chtěl poděkovat firmě Pame Ostrava a Danu Grešnerovi, bez kterého by se to tady nemohlo v žádném případě odehrát. Je to člověk, který tady navozil 67 tun svodidel, celý den tady běhal nebo jezdil se zdvičkou, s odtahovkou a tak dále, sbíral auta z cesty. Takže poprosím velký potlesk pro Pame Ostrava. Dále bych chtěl poděkovat městu Ústroň, kteří nás tady
kteří nám vlastně půjčili tady tuhle horu, takže velký potles pro město Ústroň. Dále bych chtěl poděkovat Automobil klub za spolupráci, bez které bychom nevyřídili žádnou bezpečnost, žádné papíry s policií a tak dále, takže ještě potles pro ně. A teď bych poprosil obrovský potlesk pro všechny členy týmu Zapaltokruhu, kteří jako vždycky do toho dali úplně všechno. Takže poprosím největší potlesk, co jste schopni udělat teď. Děkuju. A teď už to nebudem protahovat. Já myslím, že jste všichni stejně zvědaví jako já, kdo to vyhrál. Přenechám slovo tady komentátorům a konečně se dozvíme, kdo vyhraje titul. Pána Hory. Takže konečně umiestnenie pre Marka Hučka. Ešte raz veľký potlesk. To teraz myslím, že môžeme vzpúlne ohlásiť, že druhý miesto na Race the Street zajal Michal Vychodil. Druhý miesto a zvyčajstvou je Michal Baruta. Baruta. Áno, Baruta. Veľké brava. Co říct na závier? Snad jen to, že ačkoliv jsem byl opět skeptický, když jsem viděl trať poprvé a myslel si, že to bude nezajímavé, tak mě znova Alex Henner a celá jeho Zapaltokruh vyvedla z omylu. A jsem za to rád, že mě pokaždé dokáže překvapit, že se snaží dělat trošku odlišné závody na netradičních místech. Myslím si, že můžu mluvit za všechny, když řeknu, že to byla vydařená akce a doufáme, že příští rok zde v Ústroni se vidíme znova a ve ještě větším počtu. A teď mi nezbývá nic jiného, než vás pozvat na druhý ročník Streets of Český Těšin. A že jsi na prvním ročníku nebyl, no tak mrkni na aftermovie od Zapaltokruhu. Tak je to dobrý, trať je sice menší, ale o to větší je na ní zábava, je to rychlý, spousta přehozů. Líbí se mi to, je to pěkný, je to trošku nebezpečný, ale tím je to zajímavější. No. Tady všichni umí jezdit, takže já to jako nehrotím, chci si zajezdit, nechci to rozbít. Každý jeden, co tu je, tak je to jeden z těch lepších jazdů, co jazdí. Je to tady hustá konkurence, fakt je to velká konkurence tady a bude to hodně zajímavý dneska.